Čau, já jsem zpátky s novým videem a dneska jsem v Milevsku. Do Milevska samozřejmě rád jezdím na trailsový skoky na Vápence, který určitě znáte z mých videí, ale dneska jsme tady kvůli něčemu jinému, a to kvůli pump tracku, který můžete vidět tam za mnou. Dneska tady má probíhat slavnostní otevření tohohle nového pump tracku, na který já jsem byl pozvaný, takže při té příležitosti se podíváme, jak to tady vypadá, jak se na tomhle pump tracku jezdí, pořádně ho vyzkoušíme a samozřejmě zůstaneme i na to slavnostní otevření, při kterém tady bude taková malá akce. Takže dneska to bude celý ve znamení ježdění na pump tracku, takže pojďme se na to podívat. Oh man, Jakob Wenzel! Jsme tady už na pump tracku, který se vlastně nachází v takovém sportovním areálu, takže jsou tady samý hřiště okolo, takže myslím si, že to sem docela pěkně zapadá. Je to klasický další pump track od Dirty Parks, takže co se týče těch tvarů, těch klopenek, tak je to jich taková klasika, bych řekl. Takový menší pump track, který má vlastně jeden takový okruh základní docela, ale má tady vlastně celou lineu plnou skoků, vlastně tři skoky v téhle line, takže myslím si, že to je docela zajímavý, tak pojďme jezdit, pojďme to vyzkoušet. Budeme se držet osvědčeného konceptu, takže na rozehřátí si myslím, že ideální zase manuál na té nejdelší rovince. Tahle ta má jenom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 boulí, takže to doufám, že dám nějak relativně rychle. Je trošku do zatáčky, tak uvidíme. Doufám, že se s tím nebudu moc prát. No, tak dobrý, pěkně. No a teď si myslím, že je na čase vyzkoušet tu lineu těch skoků, které tady nejsou úplně jednoduchý, jsou docela koplý, takže na nějaký triky to není úplně jednoduchý, ale zkusíme tam něco dát, něco tam určitě padne. Není tady úplně moc možností na nějaký transfery, ale myslím, že něco tady minimálně najdem, aspoň nějaký 2-3 tady vidím, takže pojďme zkusit teďka to. První bude tady ten z té klopenky do odrazu toho druhého skoku. Pojďme vyzkoušet tenhle ten. Tenhle ten transfer je docela zajímavý, zkusíme dát aspoň báro, to hodně do zatáčky takový, ale je to zajímavý, docela zábavný. Bonus! Tak tohle bylo docela dobrý. Ještě tady vidím jeden, tady z toho odrazu, toho druhého skoku do té klopenky. Nevím, jak to dobře zafunguje, ale už je to stojí za to zkusit, tak jdeme na to. Jo,
No pak ještě je tady jeden transfer a to tady z té klopenky vlastně do toho nástupu nebo do toho nájezdu sem. To je docela dlouhá taková lavice, tak musíme tohleto. To trošku takový do zatáčky, takže to vždycky je nepříjemný, ale musíme něco tam dáme na tom. Jak jsem říkal, tak my se sem pak odpoledne vrátíme ještě na toho slavnostní otevření. A teďka předtím, než se ještě zajdeme na oběd, tak si myslím, že by bylo dobrý splnit si tu klasickou tradici. Takže aspoň jednoho miniflipa. Myslím, že tady by bylo nejlepší to napojit rovnou z té liney těch skoků. Takže dáme celou lineu a na konci miniflipa. Snad teda. Poděkoval všem z řad veřejnosti, kteří přesvědčovali zastupitele a veřejnosti. Já bych jenom řekl takhle jako zástupce, bych řekl těch jezdců, že je super, že rostou u nás pump tracky a že máte tady taky nový pump track v Milevsku. Určitě uvidíte sami, že to je místo, které spojuje tu komunitu jak na kolech, na koloběžkách, na skatech. Je to opravdu místo toho, bych řekl odpočinku, ale samozřejmě i takový ten základní stavební kámen pro spoustu lidí, kteří začínají s tím sportem, takže to je parádní věc a myslím si, že tohle si zaslouží na závěr takový asi potlesk, že se to podařilo tady prosadit. Kud, pojezdíme, ukážeme vám něco a potom, jak Tomáš říkal, bude prostory pro vás, začneme s těma dětma, kteří si to budou moc vyzkoušet a budeme tady pro vás, pokud budete mít zájem se na cokoliv zeptat, přijďte za náma, jsme tady pro to. Tohle stavitel je to, co Tomáš Kutnáš, mistr republiky v Hřížovci, Hradit Kuba Vencel, týpek, co byl letos na Grand Horsu, tam je světová elita v tomto sportu, tohle byl Kondor 2006, už jde ještě jedno, už ne, značí to. Vidíte, že ten pantrek se dá podat s různýma směrama, tohle byl One Foot Triple Neck Neck. Slušný výšky jsou škodnou před sebou tohle je tobogen. Barspin. Barspinem. Slušná nakládačka. Pěkně kondor. Tobogen. Tohle byl Kuba Vencu. Hop, no, dobrý, super, super. Tak jo, ale to je konec dnešního videa, konec dnešního dne. Myslím, že super počin, že tady v Milevsku se podařilo prostě postavit nový pump track. Tak jako všude prostě je to super, když ty nový pump tracky rostou, protože spojuje to tu komunitu od malých dětí prostě po trošku větší děti, jako jsem třeba já, takže to je super, super poježdění. Já doufám, že vás to bavilo a já se budu těšit se příště na viděnou. Tak se mějte pěkně a zatím čus!